Tak já se na začátek pomodlím, když dovolíte. Tatínku nebeský, my ti moc děkujeme za to, že můžeme být tvoje církev, že můžeme být tvoje tělo a já ti moc děkuju za to, že tobě záleží tady na tom těle Kristově v Kroměříži. Já ti děkuju za to, že ty máš velký zájem o tom, aby jsme nežili v nevědomosti, ale aby jsme žili v tom plném poznání toho, jaká je tvoje vůle. A tak já tě prosím dneska za každého, aby si zahářil tím světlem do jeho srdce a prosím tě o to, aby ty si k nám promlouval, Duchu Svatý. Aby ty si nás vyučoval z tvého slova a ukázal nám věci, které potřebujeme vědět. Prosím tě, aby si mi dal moudrost a vložil slova do úst, abych řekl přesně to, co ty chceš. A já tě prosím za každého, který dneska přišel, aby neodešel stejný, aby odešel proměněný, Pane, aby jeho mysl byla dnes obnovena. A prosím tě, aby ty si byl ten, kdo budeš otvírat oči. Tak jak ty otvíráš oči slepým, prosím, otvírej dnes oči i duchovně slepým. Pokud jsou věci, které my nevidíme, prosím, otevři nám je dnes. Ve jménu Pána Ježíše Krista. Amen. Takže Randy to tady dneska trošku nakousl. Pro mě to vždycky je strašně velký pozbuzení, že to nevařím z vody. Dneska se tady začalo bavit o první Samuelově, o tom, kdo to byl prorok Samuel, že to byl v podstatě jeden z největších proroků starozákonních. A dokonce už to tady Randy i zmínil, že on vlastně přišel a on pomazal jak Saula, tak Davida. A já bych tady na tomhletom příběhu chtěl začít, protože něco mi tady Bůh ukázal, mě se to strašně líbí. Já to přečtu, je to teda v 1. Samuelově a je to teda v 16. kapitole. Hospodin řekl Samuelovi, to byl teda ten prorok, ano, jak dlouho ještě budeš nad Saulem truchlit? Ten důvod, proč prorok Samuel truchlil nad Saulem, byl ten, že Saul byl král, on dostal od Boha jasné příkazy, co má dělat a oni měli zkrátka vyrazit a měli pobít svoje nepřátele a neměli nikoho ušetřit, dokonce ani kořist si s tama neměli vzít, neměli si vzít ani ovce, ani kozy, prostě ani žádná zvířata, všechno měli zlikvidovat, totálně všechno. A on dostal jasné prostě nařízení, ale on se rozhodl zkrátka, že Boha neposlechne. On byl pomazaný král, byl Bohem pomazaný král a stalo se to, že za tady tu jeho neposlušnost v podstatě on o tady tohleto pomazání přišel. On přišel tady o tohleto pomazání krále. A Samuel se prostě nad tím mrmoutil a tak Bůh se ho na to ptá, jak dlouho ještě budeš nad Saulem truchlit? Já jsem ho zavrhl, aby nad Izraelem nekraloval. Naplň svůj roh olejem a jdi, posílám tě k Jišajovi betlémskému. Vyhlédl jsem si krále mezi jeho syny. Samuel se zdráhal. Jak mohu jít? Saul o tom uslyší a zabije mě. Oni dobře věděli, že proroci byli ti, kteří pomazávali vlastně krále a uváděli do služby a Bůh si používal tady tyhle ty služebníky k tomu, aby to dělali, takže on si dobře Samuel uvědomoval, že prostě jakmile to Saul zmerčí, že on někde jde prostě s olejem plným oleje, teda s rohem plným oleje, tak prostě mu to podezřelý spojí si prostě 1+1 a bude se ho ptát, kam jdeš. A on samozřejmě, jako řekněte králi, že už ho Bůh nechce, že? Králi, který prostě má k dispozici armádu, všechno, prostě. Takže dostal strach. A mně se to líbí, že on taky se ptal Boha, jak to má udělat, a Bůh mu dal velikou moudrost v tom. Takže Samuel se zdráhal, jak mohu jít, Saul o tom uslyší a zabije mě. Hospodin řekl, vezmeš sebou jalovici a řekneš, přicházím obětovat Hospodinu. Na obětní hod pozveš Jišaje, a já ti dám vědět, co máš dělat. Pomážeš mi toho, o němž ti povím. Samuel vykonal, co řekl Hospodin. Když přišel do Betléma, vyděšení starší města mu spěchali vstříc s otázkou. Přinášíš pokoj? Dřív proroci vždycky buď přinášeli soud, anebo prostě takové věci, to nebylo úplně populární povolání. Takže oni mu vyběhli prostě vstříc a hned se ho ptali, jako co nám jdeš říct, jako jo, úplně vyděšení, že prostě, že bude nějaký proroctví o zničení a tak dál, jo, takže oni byli vyděšení, ale on jim odvětil. Pokoj, přišel jsem obětovat Hospodinu, posvěťte se a půjdete se mnou k obětnímu hodu. Pak posvětil Jišaje a jeho syny a pozvali k obětnímu hodu. Když se dostavili a on spatřil Eliába, řekl si, jistě tu stojí před Hospodinem ten jeho pomazaný. Hospodin však Samuelovi řekl, nehleď na jeho vzhled
ani na jeho vysokou postavu, neboť já jsem ho zamítl. Nejde o to, nač se dívá člověk. Člověk se dívá na to, co má před očima, ale Hospodin hledí na srdce. Takže Samuel si tak začal říkat, to by mohl být on, tak toho možná pomažu. A Bůh mu vždycky na to prostě začal říkat, jako Bůh mu totiž řekl, já ti ukážu, kdo to bude. Takže on si začal dělat nějaký svůj vlastní úsudek, si říkal, to by mohl být budoucí král. Bůh mu řekl, ne, tenhle to nebude. Ty se možná díváš na to, co vidíš před očima, ty vidíš před sebou třeba schopného chlapa, který prostě by mohl být dobrý král podle tebe, ale já se dívám na srdce. Předvedl, tady jsem si zasekl, tak. Jíšaj pak zavolal Abínadaba a předvedl ho před Samuela. On však řekl, Hospodin nevyvolil ani toho. Jíšaj tedy předvedl Šamu, řekl, Hospodin nevyvolil ani toho. Tak předvedl Jíšaj před Samuela svých 7 synů, ale Samuel mu řekl, žádného z nich Hospodin nevyvolil. Samuel se Jíšaj otázal, to jsou všichni mládenci. Jíšaj odvětil, ještě zbývá nejmladší, ten však pase stádo. Samuel Jíšajovi poručil, pošli pro něj, nebudeme stolovat, dokud sem nepřijde. Poslal tedy pro něj a dal ho přivést. Byl ryšavý a krásnýma očima, pěkného vzhledu. Tu řekl Hospodin, nuže pomaž ho, to je on. Samuel tedy vzal roh s olejem a pomazal ho uprostřed jeho bratrů a duch Hospodinův se Davida zmocňoval od toho dne i nadále. Samuel pak hned na to odešel do Rámy. Takže Jíšaj byl tatínek prostě tady těch synů a já to, co bych dneska chtěl, tak tady je takový ten klíčový verš, že Bůh se nedívá na to, co je před očima, to, na co se díváme my, na to tělo, ale Bůh se dívá do srdce. Problém je ten, že my se někdy díváme na to tělo, že? Takže tady je strašně zvláštní věc. V Novém zákoně je v podstatě úplně podobný verš. Je to v 2. Korinským 5, 16, 17. V tom 17. verši to všichni dobře znáte, tam je napsané, kdo je v Kristu Ježíši, je nové stvoření, staré věci pominuli, všechno bylo učiněno nové. Ten 16. verš ale mluví o tom, nebo ty předchozí verše mluví o tom, od nynějška už nikoho neposuzujeme podle těla. A potom navazuje ten další verš. Dokonce ani Ježíše už neposuzujeme podle těla. Takže to je úplně, teď když se podíváme do toho starého nového zákona, tak zjistíme, že tady je vlastně jeden na ten samý problém, nebo jedna ta samá věc. Že my někdy, tělo je vlastně to, na co my se díváme, že jo? My tady v tom těle bydlíme, takže my se na sebe díváme a to je vlastně jediný způsob, jak my můžeme sami sebe rozpoznat. Ty vypadáš takhle, ty se chováš takhle, ty děláš takový gesta, takhle mluvíš, takhle se směješ, takhle brečíš, takhle vypadáš, když jsi naštvaný, takhle vypadáš, když jsi šťastný. A na základě toho vlastně my si děláme jakýsi vlastní úsudek. Jo, a říkáme si, on je takový. Máme takové krabice a dáme si ho do krabice takový a nalepíme si na ten štítek. Ale Bůh říká, tohle to dělá člověk. A Bůh říká, já to takhle nedělám. Já se dívám do srdce. Že my někdy prostě se nám může stát, že my si začneme dělat někdy takový vlastní úsudek. Ale máme vždycky výběr, jsou vždycky dvě možnosti. Buď si můžeme dělat vlastní úsudek, tak jako ten Samuel si řekl, to vypadá, to bude král, to bude určitě král. A Bůh řekl, ne. A Bůh mu taky prozradil, ty vybíráš očima, ale já chci, aby ten král měl srdce. Já chci po tom králi, aby on měl správné srdce. A někdy my se díváme taky okolo sebe a v Novém zákoně vlastně je na to ta odpověď. Od nynějška už nikoho neposuzujeme podle těla. A my známe tady ten verš a strašně se nám líbí, když prostě my si říkáme, my jsme ta nová stvoření, my jsme noví, Bůh se na nás dívá jako na ty nové a je to pravda. My jsme noví, my jsme spravedliví, my jsme svatí, bylo nám odpuštěno, můžeme směle přijít před Boha, nemusíme se cítit provinile, nemusíme před ním se třást strachy, že prostě Bůh se na nás podívá a řekne, ty červe hříšnej, s tebou se bavit nebudu. Bůh prostě nás přivítá jako otec, jako svoje vlastní syny, nikdy nás neodmítne, nikdy neřekne, nemám na tebe čas, nikdy se na vás nerozlobí, když za ním přijdete se svým hříchem, nikdy vás nepošle pryč. Bůh vždycky řekne, přijď. My někdy si to snažíme všechno urovnat, vyžehlit, aby to nebylo vidět, bože, jsem tady, a Bůh říká, ne, takhle ne. A když se takhle, a strašně rádi se tak na sebe díváme, a to je ten správný pohled, Boží slovo říká, takhle se na sebe dívejte. Neposuzujeme se už dneska podle těla, ale posuzujeme se podle ducha. Vy všichni, kteří sedíte, jste nová stvoření, v
v Kristu Ježíši skrze to, co pro vás udělal Ježíš. Ale to, co chci já říct, je, že stejně tak, jako já sám se považuji za nové stvoření, jo, tak stejně Franta je nový stvoření, Randy je nový stvoření, Mira je nový stvoření, Terka je nový stvoření, Staňa je nový stvoření, všichni, každý z vás je nové stvoření. A Bible nám ale říká tak, že bychom měli s něčím skončit. Neměli bychom se začít posuzovat podle těla. Protože někdy se totiž stává, že my si začneme dělat určitý vlastní úsudek. A děje se to v církvi, jako jo, prostě je to běžná věc. A to, proč to říkám, není proto, abych jako se tady někoho dotkl nebo někomu něco vyčetl, ne. Já vám jenom chci odkryt takovouto věc. Bůh nechce, aby nám to bylo neznámé, že se tohle to děje. Bůh nechce, aby jsme prostě si mysleli, že to je správné, a Bůh chce jenom, aby jsme se začali dívat nově. Takže prosím, nestýte se z toho nikdo odsouzení, protože tady to dělání si vlastně úsudku na lidi v církvi anebo na to prostě, jak to funguje, to není ten boží způsob, jak to máme dělat. A Bůh říká, neposuzujte se už podle těla. No ale on, viděl jsi, jak se choval? Viděl jsi ho? No co? Změnilo to něco na tom? Když se někdo z vás naštve, přestane být novým stvořením? Nic, že? Žádná změna. Srdce pořád stejný, že? A když má někdo nějakou slabost a prostě něco řekne příliš někomu jako odplit, jo, a není to správně, dobře, ale to je třeba zrovna jeho slabost a on zrovna v tu chvíli to neustojí, že? Takže znamená to, že on už není nový stvoření, tak si ho dáme do té škatule protivní naštvaní lidi, budeme se mu vyhýbat obloukem a když prostě nás bude vítat v církvi, tak jako se tak jako nenápadně jako, no já zrovna jako mám něco jiného na práci. Ne, Boží slovo říká, že každý totiž selháváme a každý máme nějaké svoje slabosti a to je prostě pravda. Pokud by to tak nebylo, tak můžete si všichni smazat ten verš Bible, kde je napsané, že Duch Svatý se ujímá spolu s náma našich slabostí, protože my všichni jsme znova stvoření, přesto všechno se potýkáme s nějakýma slabostma a potřebujeme v tom Boží pomoc. A pokud se začneme dívat našima vlastníma očima na tady ty naše vzájemné slabosti a přestaneme se dívat těma Božíma očima, toho, že jsme nová stvoření a že jsme ti úžasní v Bohu, tak to potom může pokračovat dál. Naskládáme si lidi pěkně do těch speciálních krabiček, polepíme si je těma speciálníma štítkama našima. My v práci máme i čárový kód, aby to bylo rychlejší. A uděláme si svůj vlastní úsudek a tím to končí. A potom se rozbíhá taková, bych řekl, ďáblova nejoblíbenější hra v církvi a vůbec v životech věřících lidí. A ta hra se jmenuje rozbít vztahy, rozbít manželství, rozbít vztahy v církvi, rozbít vztahy mezi pastorem, mezi věřícíma, mezi sborama, mezi církvama, mezi vším. Roztřískat to na kusy, rozdělit všechny lidi od sebe a říct si, končím, prostě ne. A Bůh nechce, aby prostě my jsme byli součástí tady téhleté ďáblové hry. Protože když my se začneme na sebe takhle dívat, tak začneme sami sebe navzájem posuzovat. A někdy se prostě stane, že to začne přerůstat určitý věci. A v Biblii je napsaná taková věc, jeden úžasný verš, že my nebojujeme proti tělu a krvi. V Biblii je napsaný, náš boj není proti tělu a krvi, ale proti nepříteli. Takže potom, když si uděláme takový svůj vlastní úsudek, tak se to může posunout ještě kousíček dál, že my se začneme na ty lidi dívat určitým způsobem, a potom, když nastane nějaký, to začne způsobovat určitý rozdělení, a pak se může stát, že my se můžeme přistihnout, že my najednou proti sobě stojíme, jako dva věřící lidi, a my prostě místo toho, aniž bychom si to uvědomili, pozor, tak místo toho, aby jsme začali si uvědomovat, kdo za tady tímhletím vším stojí, tak my nakonec začneme bojovat proti sobě. A ďábel. To jsem chtěl. Viděl jsi pastora dneska? On mě nepodal ruku. On je špatný, takže by rád ti, aby se pozdravil. A takový prostě různý myšlenky nám můžou chodit. Protože ďábel nám střílí šípy prostě do naší mysli, že jo? A snaží se vždycky o jednu jedinou věc. Rozdělení. To je celá věda. Jediný, o co ďáblovi jde, je rozdělení. A jestli jste si to všimli, tak ďábel nemá nad náma žádnou moc a nemá žádný legální způsob, jak může lidi v církvi a lidi v rodině a lidi nebo nás v různých vztazích prostě rozdělit, pokud si k tomu nepoužije někoho. Ďábel nemá žádný legální způsob, jedině si může používat nás.
Bůh si může používat nás, stejně tak my můžeme prostě nevědomky být použití k něčemu špatnému ďáblem. Prostě to je realita. A může se to stát z toho důvodu, když my prostě odkloníme svoje oči od toho Božího slova a začneme se místo tím Božím způsobem na sebe dívat prostě špatně. A Boží slovo říká ne, oprav si svůj oči, vytři si oči prostě, uviď tady tohleto. Jo, protože my v církvi, i přesto, že jsme různí a Bůh nás tady zavolal, tak my máme akorát jednoho jediného nepřítele. Není to tvůj bratr, není to tvoje sestra v církvi, jo, ale ten jediný nepřítel je ďábel. Biblia je napsaný, oblečte si tu Boží zbroj, protože váš nepřítel ďábel obchází jako řvoucí lev. Biblia nám jasně ukazuje, kde je ten nepřítel. Tam není obleč si Boží zbroj, protože tvůj nepřítel, bratr nebo sestra ta a ta obchází jako řvoucí lev. To tam není. Takže je dobrý si prostě opravit ten svůj pohled, že my tady nejsme jako nepřátelé. My nemusíme vždycky prostě mít 100% shodu ve všem, ale my můžeme se na sebe dívat tím Božím pohledem. Můžeme prostě. A Boží slovo nás k tomu vyzývá. Dívejte se na sebe. Už od nynějška nikoho neposuzujeme podle těla. My už se neposuzujeme podle těla. Jako, že ty máš takový fousy a takový účes a že ses možná špatně vyspal, zrovna jsi byl protivnej. No a co? A já jsem taky takovej někdy. A co jako? Ale pořád jsem nový stvoření a Bůh prostě ví a Bůh ví, že potřebuje jeho sílu, abych mohl stát. Bůh ví, že ty potřebuješ jeho sílu, abys mohl stát. A Bůh taky ví, že tady někdo, kdo se toho snaží velice dobře využít pro to, aby přinesl rozdělení. A říká, otevři si oči, nehraj s ním tady tuhletu hru. Ty myšlenky, kdy vám prostě někdo našeptává, on je takový, makový, tohle dělá proto a začíná vám plně takový prostě takový je mix myšlenek, tak vám něco řeknu, tohle to nedělá Bůh. Tohle to Bůh nedělá. Bůh s náma mluví na modlitbách, když vám třeba ukáže, modli se za něho, za tuto věc. Modli se, jo, prostě stůj, modli se. Jo, takhle Bůh jedná, to je pravda. Aby jsme se modlili. V Biblii je to napsané. Modlete se jedni za druhé, prostě, jo. Přimlouvejte se za svaté. Je tam nespočet tady těch slov, kdy prostě my tohle to máme dělat. Ale Bůh není ten, kdo prostě chodí a žaluje nám a ukazuje nám chyby jeden druhého, prostě, aby jsme si to vzali do ruky a pí ho pod žebro. Takže jenom bych vás tady v tomhle tom chtěl pozbudit. Když vám tyhle ty myšlenky budou přicházet, jenom to rozpoznejte, od koho to přichází. Není to Bůh. To vím 100%. Takhle Bůh to nedělá v církvi. Bůh prostě nestaví bratry a sestry v církvi proti sobě. Bůh říká, neposuzujte se podle těla. A v přísloví 3.5 je takový úžasný verš a tam je napsané, doufej v Hospodina celým svým srdcem, na svoji rozumnost se nespoléhej. Takže stejně tak, jako se díváme na sebe, kdo v Kristu jsme, tak díváme se i na druhé potom, kdo jsme. On je takový v církvi. Jo, tak jakože je takovej, makovej. Boží slovo říká, jaký je. Boží slovo má pravdu. Je to tak. Prostě jsi dokonalý, jsi v Kristu Ježíši. Zachráněný, jsi spravedlivý, prostě tak to je. Tohle je ta pravda. Žádná jiná pravda není. Jestli děláš nějaké gesta, které někomu jsou nesympatické, jestli mluvíš příliš nahlas nebo příliš potichu, to není důležité. Důležité je, kdo jsi v Kristu Ježíši. Biblia je napsaný, se mi líbí v Galackým, teď nevím, jestli to budu dobře citovat, tam je zkrátka napsané, že to nejdůležitější je nové stvoření. Jo, a mně se tady tohleto líbí. A tohleto samé se stalo tady tomu Jíšajovi, tomu otci toho Davida. Když tam přišel ten prorok Samuel, tak je to strašně zajímavé, že ten Jíšaj si zavolal všechny ty svoje syny, protože věděl, že přišel prorok Samuel a přišel pomazat za krále, protože ten Samuel mluvil Jíšajovi, on mu říkal, ne, tohoto si Bůh nevybral. Takže ten Jíšaj, ten otec těch synů, on musel vědět, o co tam jde. On musel vědět, proč ten Samuel tam přišel. On musel vědět, že přišel pomazat krále. A je zajímavý, že on jako vlastní otec ani nepomyslel na to, že má ještě někde syna, který pase ovce a že by to zrovna mohl být on. Jíšaj měl Davida zkrátka v nějaké speciální krabici uloženýho, obyčejný pasáček ovcí, nejmladší, nejmín zkušený kluk, který těžko bude za krále někdy pomazaný. A to bylo strašně zajímavé, protože Bůh všechny tady ty chlapáky urostlé, skvělé, se zkušenostma a staršíma, daleko staršíma jak David, prostě nikoho Bůh z nich nevybral. A potom přišel David, mladík, zrzavej, s modrýma očima,
A Bůh ho prostě vybral a pomazal. Ale, takže chci tím říct, já jsem si včera položil takovou otázku, kdyby David byl náš soused z ulice a Bůh by se ho rozhodl pomazat za krále, jo, příklad, dneska by to byl třeba prezident, jo, tak v jaké my bychom ho měli škatuli, jo, schovanýho? Jo, to je vždycky ten soused, tam seká ten trávník, jo, a vždycky mi tu trávu nasype k plotu, já ho dobře znám, jo. A nebo prostě bychom se na něho dívali a říkali si, jo, tak to je ten David, prostě tady David Novák, budoucí prezident České republiky, jo. Jo, chci tím říct, že prostě kdyby to byl náš soused z ulice, jako jaký my bychom měli prostě na něho pohled, to by bylo strašně zajímavý. Jo, jak Bůh, jak je rozdílen ten boží pohled a jak je rozdílen ten náš pohled na ty lidi. A fakt jsem tady o tom takhle přemýšlel. A ten jeho otec Jišaj, ten prostě ho měl taky v té škatuli. Ten nebude nikdy král, ale jako pastýř je dobrý. Ale on vůbec nevěděl, co David už v tu chvíli prostě všechno dokázal s Bohem. On vůbec nevěděl, že už prostě on se popral s lvem, že se popral s medvědem, jo, že prostě uměl Boha chválit celým srdcem. On vůbec tohle to nevěděl, protože on byl někde tam někde na pastvinách, jo, a Jišaj prostě ho to ani nenapadlo zkrátka zavolat. To je jenom David. A Bůh řekl, to je on. Takže tohle to se někdy děje prostě v církvi, jo? A vy všichni jste tady Davidové a vy všichni jste tady prostě ty boží ženy. Ale možná, že lidi okolo vás si vás dali do špatné krabice. Ale tady dobrá zpráva, protože přestože ten Jiša jeho vlastní otec si on dal do špatné krabice, a tak Bůh to nějak nebral vůbec na zřetel a zkrátka ho povolal, pomazal a uvedl. Takže já bych vás chtěl tady v tomhle tom pozbudit. Když ďábel bude zkoušet tady tuhletu, takovou tu jeho oblíbenou hru, jo, aby jsme se stavili proti sobě a dělali si vlastní úsudky na sebe, tak já vás jenom chci pozbudit, neskočte mu na to. Bůh nechce, aby jsme žili v nevědomosti, on chce dobře, aby jsme ho znali. Tam je Bible napsaný, jakože dobře známe jeho taktiky, když oni nám nejsou neznámé. Bible je napřímo verš, který mluví o tom, jeho taktiky, jeho úzkočnost nám není přece neznámá. Bůh nechce, aby prostě my jsme nevěděli, co ďábel prostě má za lubem. Bůh chce, aby jsme věděli dobře, jako jak to dělá. Jo, on to dělá takhle, on se v tom nikdy nezměnil a on se v tom ani nikdy nezmění. On to bude dělat úplně přesně takhle stejně. Za 50 let to bude dělat pořád stejně, jako to dělá teď. On už to dělal před 100 lety, před 1000 lety, prostě a furt to dělá stejně. To je jeho stejná taktika. A Bůh nám říká, pozor na něho. On obchází a on hledá. A může se někdy stát, že prostě my nevědomky se necháme použít, že? Někdy prostě si necháme nasázet do hlavy o ostatních lidech prostě věci, které nejsou ani pravda. Můžou to být nějaké domněnky, nějaké naše vykonstruované příběhy šílené. A někdy to může způsobit to, že prostě to nakonec přinese rozdělení a lidi se prostě rozhádají a odejdou z církve, nebo prostě se úplně rozeštvou vzácná přátelství a vzácné vztahy a ďábel se potom směje a říká, to je ono, tak se mi to líbí. Neskočte mu na to. Takže já bych vás tady v tomto chtěl povzbudit. Přečtu vám ještě jedno písmo. Je to v Římanům 6.16. A tady je napsáno. Víte přece, že když se někomu zavazujete k poslušné službě, že se stáváte služebníky toho, koho posloucháte? Buď otročíte hříchu a to vede ke smrti, nebo posloucháte Boha a to vede ke spravedlnosti. Takže ono to nejde jenom o to, že hlídat si svoji mysl, prostě co vám tam lítá za šípy, ale ono to znamená vlastně, že když vy to následujete a posloucháte tady ty věci, tak vy se stáváte tím otrokem. A tady je vlastně z toho vidět, že ďábel nemá žádný právo na vás, ani prostě nemůže na vás. Protože to Ježíš už všechno zařídil tady tohleto, porazil ho, sebral mu všechny zbraně a on nemá žádnou jedinou. A nenechte se, když to řeknu tak, rozpoznejte to, když před váma někdo bude stát, a vězte, že on není prostě váš nepřítel. A když proti vám třeba si stoupne i někdo z církve a začne vám prostě nějakým způsobem něco říkat, rozpoznejte to. Jestli on má jenom špatný den
a prostě zrovna říká věci, které nejsou podle Božího slova a nejsou ani do vašeho života, rozpoznejte jenom to, že on sám prostě teďka potřebuje modlitbu. Modlete se za něho a řekněte prostě ďáble, přestaň a nepuste ho. A nedovolte, aby když vidíte vašeho bratra, který prostě hřeší a je oklamán tím, nedovolte ďáblu, aby ho používal dál. Postavte se za něho na modlitbách. Modlete se za toho člověka. A nenechte prostě, aby skrze něho další a další lidi prostě, protože ten člověk to většinou nevidí, on je oklamán. A potřebuje z toho vysvobodit, potřebuje zachránit. Takže neberte jako toho bratra nebo sestru jako nepřítele. Nedívejte se na něho jako, že ty jsi nepřítel a prostě já jdu proti tobě. Nebojujeme proti tělu a krvi. My nebojujeme proti sobě navzájem. My nebojujeme bratři proti sestrám a tak, jo. My nebojujeme pastor proti ovcím a ovce proti pastorovi. My nejsme nepřátelé, pozor na to. Ďábel je nepřítel. Uvědomte si, proti komu máte stát. A i když prostě uvidíte něco na svém bratrovi a uvidíte, že jeho život není tady v tomto pořádku, modlete se za něho. Řekněte, ďáble, puzo. A světlo přijď do jeho života. Pokud se vám prostě tady tohleto stalo, tak budeme mít večeři páně, možná, že to je úplně taky super způsob. Pokud jste prostě někdy, nebo zrovna máte v srdci někoho a říkáte si, ale já ho nesnáším, toho člověka, úplně strašně, on mi udělal tady tyhle ty věci, tak odpuste mu. Odpuste mu a prosím, modlete se za něho, ať mu Bůh odpustí, ať mu Bůh ukáže tu pravdu a ať mu odkryje oči, ať on může vidět, co se děje. Protože ďábel vždycky dostane jednoho a pak se snaží na další. To je jeho oblíbená hra. Takže já vás moc prosím, nenechte se vtáhnout do jeho hry a když uvidíte, že ta hra se někde v církvi děje, začněte se za to modlit hned. Nenechte, ať se to rozleze jako rakovina. Tak děkuju moc za pozornost. Doufám, že jsem nikoho z vás nevyděsil příliš. Bůh nechce, aby jsme ale prostě měli zavřený oči a dělali jako, že se nic neděje. Děje se a bude se to dít. Tak pane Ježíši, my ti moc děkujeme za to, že děkujeme ti moc za to, že ty jsi ten, který nám rád otvíráš oči a děkujeme ti za to, že ty jsi nás povolal do těla, aby jsme stáli jeden za druhým a ty nikdy v těle nedáváš rozdělení. Ty nejsi původce rozdělení. Ty nejsi ani původce toho, aby my jsme navzájem se nenáviděli. Ty jsi nás povolal k tomu, aby jsme milovali jeden druhého, aby jsme se navzájem za sebe modlili, aby jsme se dokázali ctít a respektovat, aby jsme dokázali jeden druhému pomáhat, aby jsme se dokázali vidět jako to tělo. A já tě moc prosím za každého, kdo uviděl, pane, že tady v tomhletom byl zneužitý a že ďábel si ho možná použil k něčemu špatnému. Tě prosím za každého, aby si mu odpustil, aby si mu otevřel oči, aby si ho posilnil, aby se dokázal modlit za ty lidi, kteří jemu ublížili, nebo kteří prostě se k němu zachovali hnusně. Tak tě prosím za milost, za odpuštění a za obnovení. A jenom se stavíme proti tobě, ďábla, a jenom my ti říkáme, my známe tvoje praktiky a my ti říkáme, že tady v církvi, tady nemáš šanci. A stavíme se proti tobě ve jménu Pána Ježíše Krista a my ti říkáme, ty tady nemáš co dělat a ty nemáš co ovlivňovat myšlení kohokoliv z nás. Nemáš na to právo a my ti přikazujeme ve jménu Pána Ježíše Krista. Ty se přestaneš dotýkat kohokoliv z tohoto společenství a přestaneš ho ovlivňovat. To ti nařizujeme ve jménu Ježíše Krista Nazareckého. Amen. Něco dodat z toho, tamto je bylo excelentní. The day you received the Lord Jesus Christ in your life, you formed a relationship. Ten den, kdy jste přijali Pána Ježíše Krista do svého srdce, jste si vytvořili vztah. You became one with Christ. Stali jste se jedno s Kristem. The day I married my wife, den, kdy jsem se oženil se svou ženou, she became Kubičková. Stala se Kubičková. Lepší jméno. Že? Stará, nová, jako. Staroněvá. So we became one flesh. My jsme se stali jedním. Is that correct? We have now a relationship. A máme vztah.
If I argue with my wife or I argue with God or I argue with a brother or sister, jestliže se hádám s manželkou, jestliže se hádám s Bohem, jestliže se hádám s bratrem a sestrou v Kristu, I'm still in relationship. Pořád, bez ohledu na to, jestli se hádáme, pořád ten vztah existuje. Correct? Je to tak? The only thing is, I'm out of fellowship. Ten vztah, z toho vztahu se vyzout nelze. To, co ale porušuju, je blízkost. Do you understand? When you start to have arguments with other people. A tak když se začneme hádat s druhými lidmi. You're not really in fellowship with God. Porušujeme blízkost s nimi, ale taky porušujeme blízkost s Bohem. If you walked in fellowship and in the light as the Bible says. Protože kdybychom kráčeli ve společenství a ve světle, tak jak nás vyzývá Bible. You won't walk in darkness. Pak nebudeme kráčet v temnotě. John 15 says, if Jan you abide říká, in me, jestliže zůstanete ve mně. And my words abide in you. A má slova zůstanou ve vás. I'll abide in you. He will be in us. Pak já budu taky ve vás. And then you can ask anything the Father in his name. A v tom případě potom můžete prosit Otce o cokoliv v mé jménu. You see, if I break relationship, that's something different. For example, like a divorce. Protože jestliže já zajdu ještě dál, pak poruším vztah. V manželství to vrcholí rozvodem. Kubiček, Staroňová. A už je to zase Kubiček a Staroňová. You understand? But because we're still one and we're one in Christ, we don't break relationship, only fellowship. Ono to takhle jako jednoduše udělat nejde, protože my jsme se stali jedním. My jsme se stali jedním v Kristu. A tak ve skutečnosti to, co trpí, je ta blízkost, to obecenství. How many of you heard this? It's in Czech too. Prevention is better than the cure. A kolik z vás znáte to přísloví, v češtině ho máte taky, prevence je lepší než léčba. How's that? You know what? Brother Martin shared with us this morning something very powerful. Bratr Martin s námi dnes hovořil, sdílel se o něco, co je mocné, co je veliké. This is what I got. Stay in fellowship with God. A pro mě řekl, mě osobně řekl tohle. Zůstaň ve vztahu s Bohem. Stay in fellowship with one another. Zůstaň ve vztahu s obecenství, v obecenství s druhými. Know who the real enemy is. Uvědom si a poznej, kdo je tvůj skutečný nepřítel. And deal with that. A jednej s ním. Postav se jemu. Understand? I'm not your enemy, whether you like me or not. Ať už mě rádi máte nebo nemáte, faktem je, že já vaším nepřítelem nejsem. You understand? This is another thing I really realized. A ještě jednu věc jsem si teď uvědomil. And I want you to think of this. Popřemýšlejte nad tím. The day you became born again. Ten den, toho dne, kdy jste se znovu narodili. You didn't choose God. A to nebylo proto, že jste se tak jako rozhodli. God chose you. Že si Boha že jste si Boha vybrali vy, protože he Bible říká, že to on si vybral. The Bible nás. Said he knows who are his. A Bible říká, že on ví a zná ty, kteří jsou you jeho. You just received it by faith. A my jsme tomu prostě uvěřili, že jsme jeho. You see, they say that when when David got anointed in Hebron, he was about 15 years of age. That's what some people say. Někteří lidé, někteří bibličtí učitelé říkají, že ten den, kdy byl David pomazán v Hebronu, mu bylo 15. Nebo kolem 15 let. But many years later he became king. A skutečným králem se stal až za mnoho let. You see? There's people in your family. Jsou lidé ve vaší rodině. God has chosen. Které Bůh vyvolil. And he's going to anoint them. A on je pomaže. And it's going to be a time where they're going to receive him as Lord. A přijde chvíle, kdy jej přijmou jako svého pána. You know what? I believe what Brother Martin said is so important. Pray. A já věřím, že to, co bratr Martin řekl, je vrcholně důležité, je životně důležité. Modlete se. If you're not sure about anything, pray. Jestliže si nejste ničím jistí, modlete se. If you're sure about something, pray. A i když jste si jistí, stejně se modlete. Pray. I pray. Come here. Pojď sem. Look in that camera there and show the thing what you got. Tam I pray. Tam se podívej tam. Got iPhone, iPad, now he's got I pray.
Podívej se, ať to viděli na kameře. Konečně, říká, jsou iPhony a iPady, ale teď je to I pray, já se modlím. Have you got something out of today's message? Kolik z vás jste dnes přijali dnešním kázání? You know what? Now do it. A teď, to je dobře, a teď podle toho jednejte. Go do it. Let's be one body in Christ. Jděte a chovejte se podle toho, ať jsme jedno Kristovo tělo. I think what Brother Murick and Brother Martin had to share all was put together today. A já věřím, že to, co se s námi bratři dnes dělali, jak Mirek, tak Martin, to všechno jde dohromady. I'm putting the cherry on the cake. A teď já teď už jenom dodám, na mě už jenom dát tu třešinku. Go and do. Jděte a konejte. Amen. Amen. Praise the Lord. Sláva Pánu. Who's doing the Lord's Supper? Kdo slouží večeří Páně? Okay, brother Roman. Bratře Romane, prosím. Come forth. Vy, přijď, bratře.